návštěva a využije tedy služeb tady pražského letiště v Ruzyni. Je to budova, která ve své době dokonce vyhrála zlatou medaili na světové výstavě v Paříži. Byla jedna z nejmodernějších a nejhezčích v Evropě. Byla kopírovaná i na některých jiných letištích. Podobnou budovu najdete. Dneska už není v takové kondici, bohužel.